snažím se teda k tomu přistupovat s velkým respektem, ale zase na druhou stranu jsem si říkal, že bych nerad se nechal třeba nějak omezovat nebo frustrovat, jo, nebo děsit, spíš to je to slovo tím významem toho filmu, který je samozřejmě legendární, je to film, který dostal Oscara a pan Kroner, který hrál roli, kterou já teďka tady dělám, tak samozřejmě byl virtuózní a byl geniální, ale tak se snažím přistupovat k tomu opravdu s respektem, ale zase jakoby s nějakým čistým štítem. V žádném případě bych nechtěl napodobovat Kronera a myslím si, že teda jdeme nějakou svou vlastní cestou, i co se týče prostě jakoby stylizace a ty rozhlasové. Já chápu, že mladí lidé už o to nemají tolik zájem. Já sama pamatuju, když moje maminka mě vykládala o první světové válce, takže mi to šlo taky jedním uchem tam a druhým ven. Ale tím, že jsem druhou světovou válku zažila, já jsem odkojená první republikou, já jsem rozená 1926, to znamená, že já jsem jenom o 12 let mladší než naše 100letá tedy tradice, kterou letos slavíme. A já si velice dobře pamatuju na svoje dětství a mládí, kdy to myslím bylo přece jenom trošku jiné než teď, ale ono se všecko vyvíjí. To je samozřejmě bonus obrovský, že tady paní Procházková je. A já ji obdivuju čím dál víc, bezmezně. Jednak jsem se na ní strašně těšil, protože opravdu je to titán českého divadla, rozhlasu, filmu. A navíc je to pořád krásná žena s velkým espritem. Je to opravdu jako pozdrav z těch jako šťastných a krásných časů ty první republiky. Samozřejmě tohle ta velká životní a lidská zkušenost v ní je, a tak to jenom člověk může tak vedle ní sedět a nechat to tak jako do sebe jako pronikat a je to prostě, je to krása. Já vždycky rád pracuju s bardy, abych tak řekl, s herci, který opravdu už mají velký náskok přede mnou, ale vždycky si vážím jejich zkušenosti a je to pro mě samozřejmě škola herecká, ale i lidská. Jo, tuhle, jo, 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 jo,